S tebou se nebavím. Jo, my tady toho máme plný zuby. Přerově si žije o hodně líp a jsou tam slušnější lidi teda. A nejsou tady cizinci. A cizinci vám vadí, jo? Nebo... No, určitě, vadí. A hodně. A proč? Proč? Protože nemluví tak, jak mluvím já. A ty tady nemají co dělat. Vy jste se tady před chvílí rozčílila na ty cizince, že vám vadí, že tady jakoby jsou a pak jste si u nich koupila kebab. Jo, tak to je něco jiného, protože na mě nemluví. Já umím jenom malej a velký a když mám hlad, tak je mi úplně jednou, koho si to koupím, hlavně, že se najím, protože jako kolik ani nevím, 1:30 ráno, do 1:30 jsme měli pracovat, tak bude po 1:30 ráno a už si těším prostě směr domů. Že ty cizinci jsou tady jediný, kdo mají takovýhle stánky otevřený v noci? U nás to právě není. Já jsem teďka momentálně v Brně. Jo, kde to tohle je, ale u nás to není. Já si takové věci nekupuju. Toto jim poprvé v životě, ani nevím, co to je. Doufám, že se z toho jako neto. To je kebab. To už jsem taky zjistila podle toho lístku. Tak uvidím. Ano, za prací. A jak se vám tady líbilo? No, lidi jsou tady divný. No, jsou to divný, bezohledný, hulí trávu. To všude ne. No, já jsem se setkala u nás. A odkud jste, že se tam nehulí tráva? Z Marzu? Tak jako Přerov, jako. Přerov na diskotékách to nevidíte, protože tam to neexistuje, tam by to nedovolili. Tam kdyby se někdo zahulil, tak okamžitě letí. Tam jsou od toho ochranky, který to hlídají. Vy jste kamarádi? Ne, to je z Brna, my to všichni hulíme. No, jako děkuju pěkně teda. Ne. Takový člověk je mi nechtěl mít společného, protože takový lidi jsou úplně někde jinde. Úplně někde jinde. Teď neví o tom, co je to tvrdá realita života a jak se žije. Kdybys měl dítě tak, jak já, měl ho vychovávat sám, starat se o něho, vydělávat peníze, tak tě tráva ani nenapadne. Protože s ní bys nedokázal v životě dítě vychovat a postarat se o něho, víš? Ani si vydělala ten byt, na který jsem si vydělala já. A musíme to hulit, prostě můj zajede. No, a co z toho života máš? A co z toho života máš, když si zahulíš a jsi úplně někde jinde, než ten život je? Ale ta prdele, to je úplně o něčem jiným. Než ty si myslíš, že když zahulíš. Netočte to není hezký. Ne. Ale je to fakt. Tráva je špatná a on třeba to nikdy nehulil. On taky nikdy nehulil. No, hlavně se vám to líbí. Ale až se budete moct postarat o svoji rodinu, postaráte se, jestli zahulíte? Postaráte se? Jo. Sexuálně. Opravdu? Tvoříte úplně pičoviny a jste úplně někde jinde. Je to tak? Moje dítě je gay a má rád jeho dítě. No. Vy jste, právě proto jste tak ubohý. Ale ne. Právě proto máte takové věci. Vy nejsme ubohý, hoří, nechcete kamarádi. Jasně, kousnete si. No, čím více takových lidí, tím může jít celá Česká republika do hajzlu, jako. No jasně. No, takže to takhle vypadá, ale v dnešní době. Já jsem hrdá na to, že jsem si v životě trávu nedala, že mám vychovanou dceru, že mám svoje bydlení a že žiju slušný život a mám slušnou práci. Já jsem si trávu taky nikdy A nedal. nechovám se tak, jako se chováte vy. Já jsem Pedro, no. V tuhletu dobu se nechovám tak, jak se chováte vy a proč? Protože jsem si nezahulila. Ale taky ne dneska. To teprve 2 hodiny. Ach jo. Vy jste tak směšný, tak ubohý, opravdu. A už mě netočte, dejte mi. Ani mě. Ne, máš pravdu, jako... Víte, já bych chtěl říct, že tato dívka má v sobě spoustu negativních takových zážitků a že to není vůbec potřeba.